sehnat ty prachy na tu stavbu a začít jí stavět je nakonec to nejjednodušší. Co je dneska nejtěžší? Říct, že tady tudy povede ta silnice, to je v územním plánu, pak se se všema domluvit, že od nich vykoupíte ty pozemky, zhádat se se všema těma, který vám je nechtějí prodat, vymýšlí si se všema těma odpůrcema ekologickýma, který zjistí, že tady žije střevlík, nebo tady žije to, toho, to je šílený. A to se dělá tak, že máte střevlíka. Přesně tak. A když se to začne chystat, přinesete svýho střevlíka. Tak řekne, no. Ale ta druhá možnost základ je, že se s váma sejdu večer ve vinárně a řeknu, zítra tam objevím tohle kočičku, anebo se nějak domluvím. No, no. Já vám ho za pár... Dneska, když máte vlastního střevníka, s tím se dá dělat to jako divy normálně. Kulhavá žába ideální. No. No, protože se tady stavělo, tak kulhá. No, jasný. No.